Ahoj lidi, zdravím vás, Jeho Serfal, vítám vás u dalšího dílu z našeho single player let's play Minecraftu. Jak můžete vidět, tady naše mobtrapka je furt stejná jako minulé. Minulý díl byl snad nejvíc hejtovaný z celé historie naší druhé série, tam je 4 dislikey, protože se tam fakt zlomili. Všechno tady má být osvětlený, to jo, ale nějak už mi uniklo, že i střecha by se měla osvětlit. Takže nakonec to dopadlo tak, že jsem šel osvětlit střechu a furt nic, a teďka jsem sem přišel, jakože se zahraju, a najednou začaly padat. Ale pozor, proč jsem začal stavět tohle? To není z toho důvodu, že bych jako tam nějak chtěl lézt. Já jsem zjistil totiž, že když jsem byl tam nahoře, takže se spawnoval, když jsem byl na té střeše a osvětloval jsem jí. A v momentě, kdy jsem tady dole, tak tam nic nepadá. Tak jsem si řekl, že tam jako si udělám mostík takovej, nebo schůdky. No a když vylezu sem, tak okamžitě začnou padat. Takže já mám teorii, že už prostě ta trapka je moc vysoko a že tam už se nespawnujou, protože v momentě, kdy jsem tady, tak to tam normálně padá a jede to. Takže na to ještě budu muset přijít. No, každopádně, úkolem tohohle dílu pro nás teda bude... Jo, vidíte, zase něco spadlo, jinak náš plně automatizovaný systém funguje tady. Plně automatizovaný systém sběru věcí funguje. Slyšte, zombíka tam teďka spadnu. Jo, ty hopry jsou dobře. Nebudu se v tom vrtat. Naším úkolem dneska tady bude, jak už jste možná mohli vidět tady ode mě v inventáři, to tady nějak vyložit nějakýma asi slebama, to uděláme, a udělat tady nějaký boudy. Jak by to vypadalo se stone slebama, by mě docela zajímalo. Uděláme si tady takovou malou plošinku jenom. Nemuselo by to být vůbec špatný, ale já nevím, jak by to mohlo... Tady to všechno, bylo by to všechno takový jako šedý strašně. A hlavně byly by nároční na vypejkání. Než bych to všechno vypek, tak bychom vyčerpali veškerý zásoby uhlí, co máme. Jinak... nevím, co dál říct. Počkejte, vlnu tu si uložíme tady. Už máme 6 enderperel, jde to strašně pomalu, většina endermenů nic nedropuje. Tak co uděláme, že bychom zkusili oak wood sleby? Já nevím, to je takový zase bezbarvý. Tak co se takhle udělat žíhaně, že použijeme birch sleby a oak wood sleby. Aby jsme mohli, co myslíte? Tak, tady to taky rozděláme. A předěláme to tady teda na sleby. Jinak, mám grafickou kartu, teda novou, už ji mám teďka v počítači. Video z toho nebude, jak to tam dávám do toho počítače, protože jsem v tu chvíli neměl nabitou kameru, a nezlobte se, ale čekat 9 hodin nebo kolik, než se nabije, ne, 11 hodin, než se nabije kamera, a mít tady prostě, aby to na mě čuměl zdroj a grafika, tak to se nezlobte, ale to jsem s tou už sestavil. Tak, takže, ale jinak videa, teda máme o něco delší render distance, já hraju na teda 10 chunks. Bez natáčení můžu hrát klidně na 16 chunks, ale tady je problém jedinej ten, že já jsem zjistil, že teda jako fajn, grafika OK, byl v tom taky problém docela velký. Teďka můžu hrát normálně Assassin's Creed 3, hraju na nejvyšší detaily, v pohodě. Ale byl v tom ten problém, že taky procesor. Ten je na to, jo, teďka je vytížený úplně v obě dvě jádra na 100%, že já tam vůbec tu křivku nevidím, jak je nalepená na tu horní stranu. Teďka tady, kdyby byla láva, to by bylo něco. Já můžu normálně hrát, ten procesor je jako v pohodě, že ty hry tahá to, jo. Takže je nějak mezi 80 a 100% vytížený při hraní. No jo, jenže FRAPS, známý žrout procesoru, okamžitě hned jak zapnu FAPS, prostě hned pokles výkonu, pokles FPSek, pokles všeho. Takže si budu kupovat nový procesor, jo, tohle je blbě. Já jsem nechtěl. Tak, tady. No, a takže vidíme, že naše trapka teda funguje. Já tady jenom takhle udělám začáteční tady ten pruh, abych viděl, jak to bude vypadat. Pak to asi dodělám mimo natáčení, protože musíte uznat, že by to byla celkem nuda se tu s tím patlat při natáčení, tu stavět, a vám, mě by za chvíli došla řeč, už bych neměl co říkat a to by bylo blbý.
Tak, a tady to bude vlastně úplně stejně ta druhá řádka, jo, vidíte, prostě takhle to uděláme kostkovaně, nevidím v tom žádný problém, kromě toho, že si toho občas takhle nevšimnu a může to jít takhle úplný desynchronizaci vlastně potom, kdybych si toho nevšiml. Jo, vidíte, že já s tím kolečkem hejbnu, ale ono s tím hejbnu moc slabě. Hádal jsem se taky u videa, jak dávám ke stažení svůj program na střihání videí. Hádal jsem se tam s jedním člověkem, který, já jsem tam prohlásil, že XPčka jsou nejlepší v tom videu. Což si do dneška myslím, i když už jsem nucen používat pitomí sedmičky, protože ano, světe, div se, ovladače mojí základní desky už nejsou pro Windows XP X64 Edition Professional. Klidně se o tom přesvědčte, deska Asus P877 VLX2. Nejsou. Tak, jinak bych nejradši používal XPčka, jo. Oni teda se dají sehnat nějaký nelicencovaný, nebo co jsem se podíval na internetu, ale já jsem na to přišel, až když jsem měl ty sedmiček, jak jsem si řekl, že už to nebudu znovu přeinstalovat, ale s XPčkama jsem zatím byl nejspokojenější. No, s tímhle se tady nebudeme patlat. Já tady teďka teda chci postavit nějakou budku, takhle okolo toho chobotu té trapky. Víte, co my můžeme udělat, aby jsme se zbavili všech torčí? Tohle. To je jednoduché. Zatím jsem to neplácnul na tu kostičku, na kterou jsem chtěl. A to nevadí, teď už jsme v situaci, v které jsem chtěl být. Tak se pozbíráme to tu. Jak můžete slyšet, že jsem trochu nemocnej. Mám jenom nějakou rýmu a kašel. Ale má to výhody, nechodím do školy, takže sedím celý den u počítače a užívám si svoji novou grafiku. Počkejte, jak to tady uděláme velký tuhle z tu boudu? Já tady to napřed musím jako vyložit A vlastně nemusím. Nemusím, takže tady to celý půjde pryč. Ježiš, se to budu dlouhce kácet. Páne, jo. Takže tady ty slaby si teda nahoře odložíme. Ty se určitě neztratí, až to tady budu vykládat, ale teďka budu potřebovat teda plný bloky. Mně to jako nedošlo, ne? Protože dále jsme dělali s těma slabama, tak jsem po nich rovnou šáhnul teďka taky. Jinak tohle z toho video je, co omlouvám, že teďka byla taková větší mezera, ale vidím tam, že prostě to video mělo daleko jako větší ohlas, než videa, kde vydávám třeba hned každý druhý den. Takže přemýšlím, že bych začal vydávat takhle, co si dělal v kuchyni, tu taky vůbec nepoužíváme. Že bych začal vydávat takhle videa obden, protože ne, že bych přestal vydávat videa obden a dělal bych to třeba jednou za týden by bylo video, nebo tak, protože oni se pak dočkají většího ohlasu ty videa, tady vidím. Tak, tady a v té bedně ze dřevem ještě zůstanem. Vezmem si tady půl staku dřeva a jdem to tam nějak vyřešit, jo, a mě zase... Tak. Používám tady meč, co nám padnul z enchantingu, ten bych možná mohl zahodit pro případ nehody, že bychom třeba spadli do lávy, bych ho tady takhle mohl zanechat. Jak budeme enchantovat teda, už se budeme vypravovat. Já vím, že o tom žvaním furt, že se... Hele, co tam sakra... Jo, on se tady už jako spawnul, jo? Tak ty se nám tady spawnul, chlapče, no vůbec. V žádném případě. Tak, opravíme si luk. Jak pana funguje tohle? Jo, vidíte, musím být nějaký výšce tady. Tady už to prostě nefunguje, tady dole. Takhle zvýšit tady tu plochu. Tu plošinu, aby jsme... moc práce. A jak to teda uděláme tady? Takže nějak takhle bych to viděl. Takhle. Já to dělám od voka, já stejka nepočítám, kolik bloků na kolik to bude. Nebude to malý? A tak nepotřebujeme žádnou obrovskou boudu zase. No a jak to tady vlastně chci mít vyložený těma slebama, tak to tady musíme vyložit i tímhle. Jinak koukal jsem, že už dlouho jsem neudělal žádný tutoriál, takže... Zatím teda nemám na co dělat tak nějak tutoriál, nic mě nenapadá. Teda takhle, napadá, jak si zrychlit váš počítač, pokud používáte Windows 95 nebo 98, ale to asi úplně není to, co by
tak si v dnešní době lidé nějak ocenili, protože kdo dneska používá Windows 98? Já. A to jsem, pak ještě asi nějací jedinci, co jenom mají nějaký starý počítač, jinak už je to zapomenutý operační systém. Tak, a teďka si tady teda uděláme takhle nějak... Jak? Počkejte, my co tady vlastně budeme mít vysoký jenom dva, co? Co kdybychom odkopli tady tu stranu? Hlavně nezničit hopr. To bude lepší, co? Si taky říkám. Tak. Asi takhle to necháme. A obežujeme to teda tady tou zdí. Co to je? Slyšíte slepici? Já ji slyším. Ale nevím proč, jako jo, ta trapka funguje. Vidím, že jsem to postavil dobře. Ale nevím proč funguje takhle málo. Jako prostě jich tam A zase něco spadlo. Co tam? Co tady sakra dělá slepice? No, tak co. Tak ji tam uvězníme. Jinak mohli bychom taky udělat nějakou farmu na zvířata. Já vím, že jsem teda jako říkal, došlo nám dřevo, výborně. Že jsem říkal, že jako farmy na zvířata, že je to na pytel, protože ty zvířata přece jenom vám to, je to, že to furt musíte množit, je s tím štvaní, tak a oni se vám despawnujou. Takže bychom si mohli udělat, ale já radši teda mám, proč jsem šel, jo, pro tohle. Já mám radši běžný, mám radši prostě pole, že máte pole, to je jasný, tam jsou ty bloky prostě položený a tečka. A tam to bychom udělali jenom čistě z takového toho hlediska, jakože chcem udělat achievement repopulation. Tak. Tady uděláme dveře teda, počkejte, já jsem vykopnul sekiru. Tak co myslíte, bude to pěkný? Já bych řekl, že jo. Já bych řekl, že se to bude líbit. Jak přemýšlím, že bychom teda mohli rozjet ještě nějakou druhou sérii. Nějakou jako další. Teď si teda vlastně jedeme jenom ten Minecraft, že jo? Ale jako myslím teda z Minecraftu, že bychom třeba nějakou mapu šli hrát. Třeba někdo hraje Skyblock, já mám takovou super mapu, bych vám teďka hned mohl ukázat. Jmenuje se Isolent. A je to o tom, že jste na takovém survival islandu a máte tady nějaký úkoly, co udělat. Já už jsem tady s něčím začínal, třeba tady mám cobblestone generátor. Jo, můžete vidět, že krásně funguje. Ale bohužel musím za něj ještě dostat něco, co... Čím vlastně, jako abych si nevykopal ten písek. Mám tady nějaký věci, já jsem totiž hrál na livestreamech tady tu mapu, takže vím o čem jako... Vím o co go. A... Tady je to, teda, nějaký věci jsou v té čestě. Tady mám takhle důl, jo, můžete vidět. Tady... Tady mám políčko, no, bylo by to zajímavý. Tak, to jsem jenom tak chtěl, jo, tady mám svoji malou chatu. To jsem nechtěl, tak. Takže vrátíme se do našeho světa a jdeme... dostavět tady boudu. Vidíte, že teďka nám tam krásně padají, jak jsme hnedka teďka o něco vejš, tak už tam prostě padají, protože jsme vejš a jsme blíž k tomu spawnovacímu místu. To jsem zjistil, to jsem nikde si nepřečet, takže nevím, jestli to možná je nějaká blbost. Ona to může být nějaká blbost, to nepopírám, ale je to tak jako, že by to... Tváří se to tak, že čím jsem k té trapce blíž, tím víc jich tam padá, těch zlořádů. No, ale nějakou velkou vydatnost to teda jako... Sliboval jsem si od toho víc. Tady to zničíme, tady to by mě tu pěkně štvalo. A jistě. Tak, a jak to teda udělat tady? Tady jedno okno, můžeme ještě jo, takhle to by bylo pěkný. A co si tady vzadu ještě takhle udělat? Nebo ne, co si takhle všude... Odbuchni se! Co si takhle všude udělat tady dveře? Jakože je to taková ta hlavní místnost, tak si tady prostě udělat dveře. Úplně všude. Takhle po stranách. Myslíte, že by to bylo pěkný?
zkusím vykopat všude. Já nevím, nezdá se to být špatné. Ale furt je taková krabice. To se mi moc nelíbí, tady ta krabice. To bych chtělo ještě něčím zkrášlit, ale nevím jak. Tak, já se na to podívám potom, ale teďka bychom taky, co bychom mohli dělat. Takže, nether, dodělat základnu, natěžit kvarc. Enchantovat, vařit leptvary, zabíjet endermeny, vyložit plošinu sleby. Dotěžit rozlehlé doly. Dotěžby se mi, abych pravdu řekl, teďka moc nechce. Víte, co bychom mohli udělat? My bychom mohli enchantovat. Co kdybych... Já vím, že vy asi si řeknete, že jsem přerušil najednou takhle tady tu stavbu. Já jsem si řekl, že to dodělám potom, že teďka při natáčení budeme dělat něco a jako aktivního. Takže mě napadlo teďka jít k tomu, k zombie farmě a čekat tam. A stát tam nějakých 15 minut a pak se vám tu zase ozvat a enchantovat si něco. Takže já se s váma zatím teda pauzuju to. Takže jsme zpátky a máme level 32 a já se rozhodl, hele, tady nám zdechnul zrovna kostlivec, že si oenchantujeme boty, jsem se rozhodnul, takže nějaký dobrý enchant si tady najdeme. Chtěl bych, aby měli feather falling, ale s mým štěstím ho mít nebudou, co? No, jsem to říkal. Blast protection, takže je to proti creeperům. Opět skoro k ničemu, jo? Tak, já jdu opět do hlubiny naší země, se odebírám k enchantování, teda k levelování. Takže jsme tady zase, opět se mi podařilo udělat level 32, i když potřebujeme 30, takže teď oenchantujeme kalhoty. Tam si vlastně nedělám žádný jako velký naděje, protože tam nic až tak slibnýho bejt nemůže. Tam... Takže tady to ne, to vezmeme třeba tenhle enchant. Fire Protection 4 a Unbreaking 3, to je celkem dobrý, to se povedlo. A já už teď teda enchantit, já už teda čekat u toho nebudu, protože pro vás to byly dvě bliknutí, ale pro mě to bylo 52 minut, takže mě to nebaví tady u toho čekat a prostě jenom tam vyčkávat, než tam nafarmí zombíci a pak zase vypadnou. Jinak, co je dál v plánu, určitě je v plánu zase těžit. Já budu těžit v našem dole a potom asi budeme ještě se tady někde dál hrabat. No nic, já se s váma pro tenhle díl rozloučím. Mějte se pěkně a zase u dalšího dílu čau.